v kostele. Pozdrav Pán Bůh! Dej to Pán Bůh. Kde máme našeho pana faráře? Přijde, babičko, nebojte, přijde. Tak se zatím pomodlíme. Svatý Antoníčku, oroduj za nás. Amen. Amen. Pane, dej, ať tuhle neděli přečkáme. My máme dceru? Ano. Amen. Kde je ten pan farář? Přijde, babičko, Přijde. přijde. Volej. Nebojte, babičko. Pane, dej, ať naše vnouče, naše děťátko je ve svazku manželském, bude šťastný. Amen. Amen.